Dobrý den, přátelé, já vás opět vítám u mého povídání k biologii a dnes se podíváme na překrásnou skupinu živočichů, která se nazývá motýly. Já si dovolím tvrdit, že motýly jsou skupinou hmyzu, kterou zná snad každý. Některé druhy jsou z hlediska své krásy naprosto dechberoucí, ale bohužel moje povídání nebude pouze pozitivní, budeme si také říkat poměrně smutnou věc a to, že počty motýlů v poslední době rapidně klesají. Ale k tomu se dostaneme a nějaké základní příčiny se pokusíme odhalit. Tak už si ale držte klobouky, začíná poměrně rozsáhlá kapitola, kterou určitě rozdělím ve dví. Typická základní otázka, co je dominantním znakem motýlů. Jedná se o živočichy, kteří jsou vybaveni dvěma páry velice zdobných křídel a opravdu na těch křídlech můžeme pozorovat neskutečnou škálu rozmanitých kreací. Například zde můžeme pozorovat cizokrajného motýla, který se jmenuje Kaligomemnon. A úplně optimální okamžik pro Easter Egg pro moje žáky. Podívejte se na spodních částech křídel a napište mi jednak, co vám to připomíná a proč má ten motýl zrovna takovéto znaky na svých křídlech. Tak schválně, jestli to vymyslíte, nebo jestli to třeba dohledáte na internetu. Křídla motýlů jsou poměrně specifická z toho hlediska, že jsou kryta takovými drobnými šupinkami. Když se podíváme na mikroskopický preparát, tak vidíme jemňoučké šupinky jednu vedle druhé. Možná vám rodiče ve vašem mladším věku říkali, pozor, nešahejte mu motýlkovi na křídla nebo mu je zničíš. Zde vidíme černobílou fotografii z elektronového mikroskopu, ale vám je určitě jasné, že v těch šupinkách se skrývá spousta barev. Nacházíme zde barevné pigmenty a tak není divu, že ty motýly mohou být tak rozmanití. Já si dovolím říci, že jde o umělecká díla přírody. Samozřejmě opět to berte s určitou nacázkou. A dalším typickým znakem motýlu je, že jsou vybaveni sacím ústním ústrojím a oni svoji potravu přijímají dlouhým sosáčkem. Na této fotografii můžeme pozorovat dlouhozobku svízelovou, která žije i v České republice, Někteří žáci říkají, že mají na zahrádce kolibříka, on to nebyl kolibřík, ale pravděpodobně to byla tato dlouhozobka svízelová, která je i poměrně velká svým vzrůstem. Podívejte se na velikost sosáčku a asi by vás napadlo, že takovéto uspořádání by bylo při letu nepraktické. Motýly to mají v uvozovkách vymyšlené tak, že se jim ten sosáček může krásně svinout a v případě potřeby rozvinout. Takže tady můžeme krásně vidět takovéto evoluční inženýrství. A čím se motýly živí? No, to už jsme si ukázali před chvilkou. Jedná se převážně o rostlinný nektár. To znamená, když budete hledat motýly, tak půjdete pravděpodobně někam na louku, na zahrádku nebo třeba do nějakého lesíka. A protože se živí nektarem, tak motýly, stejně jako včelky, patří do skupiny opilovačů. Další znak, který je vám naprosto jasný, je, že larvy motýlů se nazývají housenky. Podívejte se na tu nádheru. Zde vidíme konkrétně housenku otakárka feniklového. Schválně se teď na tu housenku zadívejte a soustřeďte se především na ty končetiny. Vidíte tam něco zajímavého? My totiž housenky motýlů poznáme podle toho, že mají v přední části většinou tři páry kráčivých končetin a v zadní části jsou to takové tlapečky a těmto tlapečkám říkáme panošky. A asi je vám jasné, že ty panošky slouží jak k pohybu, tak samozřejmě i k nějakému předržování se na nějaké větvičce nebo lístku a tak dále. A motýly patří do hmyzu s proměnou dokonalou, to znamená, že vývojový cyklus je vajíčko, housenka, kukla a dospělý motýl. Je to ta typická proměna dokonalá. Ale to už jsme si říkali mnohokrát a je to dobře, protože tento vývojový cyklus by měl znát opravdu každý. A my si teď povíme, že v poslední době se počet motýlů snižuje nejen v České republice, ale je to vesměs napříč celou Evropskou unii. Pojďme se společně podívat na tuto krajinu. Tak co říkáte, líbí, nelíbí? Vidíme tady poměrně krásné počasí, vzadu nějaký lesík, no a v přední části vidíme nějakou krásnou travnatou louku. Mnoho lidí by na touto fotografii jásalo, protože nějaký takovýhle trávníček, ještě mnohem krásnější, chtějí mít na své zahrádce. Ale přátelé, teď vám prozradím, že z pohledu ekologa je toto fuj, je to téměř mrtvá krajina. Protože optimální louka by měla vypadat jinak. Ona by neměla být poseta pouze travinami, ale měla by tam být veliká rozmanitost, zejména krásně kvetoucích rostlin. Takto nějak by měla vypadat kvetoucí louka. Tady můžeme vidět nějaké chrpy, hřebříček, kopretiny, potažmo vlčímák, ale i nějaké traviny. Měla by to opravdu být taková velikánská směska. Protože motýly se živí nektarem z květu. A my, když se o ty louky špatně staráme, nebo ty louky posekáme ještě předtím, než rostliny vykvetou, tak to pro ty motýly může být devastující. A význam číslo 2. Všímejte si, jak se zase mluví o suchu. To sucho nás neskutečným způsobem trápí a proto je zapotřebí změnit hospodaření s travnatými plochami. Není vůbec optimální, když se ty travnaté plochy sečou během horkého léta na velikost třeba 3 cm. To je špatně, protože ta půda potom velmi rychle vysychá. Kdežto, když budete mít rostlinky, které jsou vysoké 10-20 cm, tak oni působí jako izolace a zajistí, aby se ta voda z půdy tak rychle neodpařovala. Bohužel, spousta lidí má zafixováno, že upravená travnatá plocha má být ten anglický trávníček. Nemá a toto myšlení budeme muset změnit. Nic jiného nám ani nezbyde. A další věc, ty motýly také bohužel likvidují různé postřiky, různé pesticidy. Zeptejte se schválně svých rodičů nebo prarodičů, jestli si všimli toho rozdílu mezi počtem motýlů v jejich dětství a mezi počtem motýlů dnes. Tak, a my si ty motýly rozdělíme. Budeme si je dělit na motýly denní. Je vám asi jasné, že aktivita těchto motýlů bude zejména přes den, například zde babočka kopřivová. A nebo známe motýly noční, kteří jsou aktivní zejména někdy za soumraku nebo večer. Zkuste se teď sami zamyslet nad zbarvením těch motýlů. U kterých motýlů budeme očekávat, že jsou barevnější a u kterých motýlů nebudeme očekávat ty výrazné barvy. Je asi jasné, že barevnější budou ti denní. Paráda? My jsme se dostali k poznámkám. Já vás opět poprosím. Video zastavit, všechno si pročíst, jestli vám to dává smysl. Poznámky vypsat a až budete mít, tak si video pusťte dál. Já budu pokračovat rovnou a budeme si ještě říkat o těch motýlech denních. Noční si necháme na příště, aby toho nebylo tolik najednou. Od dalšího slajdu by byly poznámky průběžné. A tady vás jenom upozorním, že mně nejde o to, abyste uměli všechny skupiny do detailu, abyste znali všechny jejich znaky, ale byl bych rád, kdybyste uměli vyjmenovat pár skupin denních a pár skupin nočních motýlů. Pojďme na ty denní. Jak už jsem naznačil, jedná se o motýly, kteří budou aktivní zejména přes den. Jsou to ti motýlci, které obvykle známe velmi dobře. Začneme první skupinou, já si myslím, že tou nejznámější, a to jsou takzvané babočky. Babočky mají zajímavé housenky, které jsou poseté takovými trnitými výběžky. Možná jste v přírodě viděli něco takového. Toto je konkrétně housenka babočky bavího oka. Můžete si všimnout v přední části kráčivých končetin a v zadní části jsou ty panošky, o kterých jsme už hovořili. Představte si, že některé druhy baboček migrují, to znamená cestují na podzim do Jižní Evropy. A my podobnou migraci známe například u ptáků. Na této fotografii vidíme krásnou babočku kopřivovou. A já si myslím, že tyto znaky mi budou bohatě stačit a chtěl bych nějaké zástupce baboček. Prvním zástupcem je Babočka Paví Oko. Proč Paví Oko? Když se podíváte na toho motýrka, tak to ani nemusím vysvětlovat. Další zástupce? Babočka Admirál. Také poměrně známá Babočka s překrásným zbarvením. Dále si určitě musíme zmínit Bělásky, protože housenky Bělásků obvykle škodí na zemědělských plodinách. A pokud máte zahrádku, tak je možné, že pravidelně bojujete s touto housenkou. Toto je konkrétně housenka běláska zelného. Prosím vás, ne zeleného, ale zelného od slova zelí. A s těmito housenkami musí bojovat třeba zemědělci. Tyto bělásci se dokáží neuvěřitelným způsobem přemnožit. A to zejména v okamžiku, kdy máte obrovský lán nějaké stejné plodiny. Dejme tomu klidně toho zelí. Jak je možné, že v běžné přírodě se ty bělásci nepřemnoží, zatímco když máme takový obrovský lán, tak tamto přemnožení je velice snadné. No je to proto, že ten obrovský lán je pro ně hostinou. Navíc, pokud by zde žili ptáci, kteří se těmito housenkami krmí, tak oni většinou budou žít někde na kraji toho pozemku, protože tam budou mít blízko do lesíků, blízko do nějakých křovisek, ale doprostřed toho velkého lánu už zalétávat nebudou. No a tam se těm housenkám bude dařit excelentně. A co udělá člověk? Člověk použije nějaké postřiky. V posledním době se opravdu hovoří o tom, aby ta krajina byla taková mozaikovitá, aby ty lány jedné plodiny nebyly tak obrovské, ale aby byly rozdělené třeba nějakým pásem křovisek nebo takzvanými remísky, to jsou takové ostrůvky různých dřevin. A je to proto, že zde mohou být schovaní krásně ptáci, kteří by se těmito housenkami potom živili. Takže by se tolik nemuseli používat ty chemické postřiky. Ale co je chybatelem našich životů? Je to samozřejmě cena, peníze. Typický zástupce, bělásek zelný. Já si myslím, že tohoto motýlka jste už všichni viděli na vlastní oči. Třetí skupinou jsou modrázci. Modrázci jsou nesmírně zajímaví, respektive housenky některých modrázků, protože oni mohou žít v mraveništích. Zde můžeme vidět konkrétně modrázka očkovaného, ani byste snad neřekli, že se jedná o housenku motýla. A tyto larvy produkují různé chemické látky, které lákají mravence. Mravenci si velmi často tu housenku odnesou do svého mraveniště, ale tím si do toho mraveniště zanesou trojského koně. Protože housenky těch modrázků se pak živí larvami mravenců. Takhle nějak to potom může vypadat. Takže vlevo vidíte mravence, kteří se starají o své larvy, no a vpravo je housenka modrázka, která ty larvy požírá opět dechberoucí příroda. A zástupce, modrá se kočkovaný, poměrně zajímavý motýlek, který pro svůj život potřebuje rostlinu zvanou krvavec to ten. Můžete se podívat na internetu, jak tato rostlinka vypadá, jestli jste ji náhodou už někdy neviděli. Dále tu máme okáče, zde už velmi rychle, jedná se o motýly, kteří mývají oka na křídlech. Zástupce například okáč pírový, Všimněte si, že zde opravdu nacházíme taková ta očka na jejich křídlech. Soumračníci, o těch jste možná ani neslyšeli, a toto jsou motýly, kteří mají takové zavalité tělo. Zde například soumračník rezavý. Nebo soumračník jahodníkový, podívejte se na toho chlupáče. A asi nejkrásnějším motýlem České republiky je otakárek feniklový, ale pozor, i hned dodávám, krása je relativní a vy jste si mohli oblíbit třeba úplně jiného motýlka. Je to opravdu překrásný motýl a ukážeme si ještě jednoho motýlka, a to konkrétně motýlka, který je na našem území velmi ohrožený, velmi vzácný, a to je jasoň červenooký, taky paráda. Tak a já si myslím, že u této nádhery to můžeme krásně zakončit. V příštím videu si povíme něco o těch nočních motýlcích a tím budeme mít motýly úplně probrané. Já vám pro dnešek děkuji za pozornost, doufám, že tato videa jsou pro vás alespoň maličko přínosná, že vám ulehčují zavření škol a že vás aspoň maličko baví. Mějte se krásně a zase někdy naslyšenou.